Pomalu se loučíme s rokem 2020. Jaký to byl rok? Co nám dal a vzal? To jsou otázky, které jsme hned na úvod položili starostovi obce Tvrnice Zdeňku Tesaříkovi. Já bych rok 2020 ohodnotil mimo situaci, která je celkem pozitivně, tak jak vinaří, každý rok je jiný a je v podstatě takový, jaký si ho sami uděláme a musíme si, nebo měli bychom si z toho vždycky vybrat ty pozitivní věci, bez ohledu na to, jaká situace je samozřejmě kolem nás. Je něco, na co rád vzpomínáš v roce 2020? Já určitě vzpomínám na ty první řadě na ty jarní měsíce, kdy začala taková ta horší doba pro nás a na tu obětavost a ochotu lidí, která prostě ta i v naší obci zavládla. S koncem roku přichází bilancování investičních akcí. Jak jsou na tom tvrdonice? Co se podařilo, anebo naopak nepodařilo uskutečnit? Jako starosta obce musím říct, že jsou to určité investiční projekty, které jsme udělali po desítkách let. Jsme prostě skolaudovali smuteční síň, je to obrovská stavba a velká investice pro obec. Která tady dlouhodobě teda chyběla. Pak jsou to samozřejmě ty klasické opravy komunikací chodníků, které pořád lidi chtějí, aby jsme dělali. Musím říct, že i z těch jiných věcí se nám podařilo v rámci přeshraniční spolupráce opravit sochy v obci, takže pokračujeme i v takové té takzvané kulturní části obce, takže si myslím, že je se začím podívat a na co být třeba i hrdí v té investiční oblasti. Je naopak něco, co se nepodařilo? Tak určitě v del, delší dobu se nám nedařilo získávat finanční prostředky na doplnění dětských hříšť. Máme už v současnosti dvě, ale to se nám Koncem letošního roku podařilo tu dotaci zpětně získat, takže v příštím roce určitě zase obnovíme i herní prvky pro děti. Jak hodnotíš minulý rok pohledem volebního programu? Já si myslím, že vždycky při nástupu do funkce se domluvíme, dá se říct, s většinou toho zastupitelstva, protože na té obci máme v 90%, já bych řekl, ty volební programy stejné, takže se nám určitě podaří některé ty akce nasměrovat jaksi na stejnou vlnu. Takže já si myslím, že zatím to, co jsme tam měli v tom volebním programu, že bychom chtěli udělat, tak se nám zatím částečně daří plnit. Dáváme dotační tituly na rekonstrukci bývalé budovy staré školy, vozovky, chodníky, takže určitě se nám tady v tomto snad daří postupnými kroky naplňovat tady tyto naše cíle. Pokud se tě někdo v budoucnu zeptá na rok 2020, co ti první úplně vytane v mysli? Tak určitě ta nejistá doba, která v tomto roce zafungovala v oblasti, která se dotkla nás všech, a to je vlastně naše, našeho zdraví. Takže to bude asi úplně úplně první, co každému ten rok, ty dvě dvacítky, vlastně naskočí. Ano, je to tak. Pandemie covidu je již neodmyslitelně zpěta s rokem 2020. Jak se tato nemoc projevila ve tvrdlících? Tak já úplně na začátek bych se vrátil vlastně do toho jara toho roku 2020, když tady toto vypuklo, tak musím říct, že ta sounáležitost těch občanů a plnění nějakých těch nařízeních byla vlastně opravdu obrovská a lidi respektovali všechny tady tyto nařízení. Myslím si, že se nám dařilo všem omezit tady ty nepříjemné události, že až tak dalece, byť v některých chvílích jsme byli premianti, že jsme měli poměrně vysoký počet nakažených osob, tak i v některé, v některé dny jsme měli nulové. Takže já doufám, že to úspěšně překonáme a že bude už jenom líp. Jak reagovali vlastně na ty opatření lidé v obci? Tak, jak už jsem říkal, v těch jarních měsících určitě s daleko větším respektem a byli opravdu opatrní. Nevěděli jsme, co, co, co to je, a dodržovali určitě všechny nařízení, které byly. A musím říct, že. Velmi nám pomohlo to, že když nebyly ochranné roušky, nebyla desinfekce, tak spousta občanů sama přišla s tím, že nám pomohou našít tyto roušky. My jsme jim zajišťovali nějaký materiál, zajistili jsme zase zpětně pro ně desinfekci a naši zaměstnanci se do toho všichni zapojili a zase jsme občanům rozváželi v těch prvních měsících, kdy opravdu ničeho nebylo na ty, na ty desinfekce ani těch. Tak to semknutí, které tam bylo, tak opravdu mě strašně potěšilo. Jak se nemoc projevila ve fungování podnikatelů a jejich zaměstnanců? Tak v té počáteční fázi vlastně mě i volali některé firmy, protože i v naší oblasti jsou i potravinářské firmy, co by způsobila ta případná karanténa některých lidí, protože jsme nevěděli, co to udělá, takže z začátku byly takové velké obavy, pak určitě nastartovali i oni svoje opatření hygienické, takže musím říct, že mimo nějaké omezení vlastně ve školství, tak musím určitě pochválit i lékaře v naší obci, protože pracovali po celou dobu, i když třeba některá část praktických lékařů třeba neordinovala, tak u nás se tak opravdu nestalo a, a všichni fungovali opravdu bezvadně. Jak jste informovali, pomáhali občanům a podnikatelům? tak samozřejmě ta informovanost, jsme, jsme menší obec, takže rozhlás kabelová televize, takže jsme je i žádali, aby pokud mají naší té roušky, jsou ochotní nám je předat, tak my jsme zajišťovali v podstatě tu distribuci těch roušek a těch desinfekčních prostředků, protože nikdo jiný by to za nás neudělal, protože byl takový trošku zmatek v té situaci, takže opravdu my jsme to tady soustředili, a rozváželi jsme to postupně do jednotlivých domů. Začali jsme těmi staršími občany a postupně jsme rozváželi zbytku občanů, takže si myslím, že toto zafungovalo velmi dobře. Dokonce jsme i pro některé občany zajišťovali nákupy, případně dovoz jako léku, pokud nás o to požádali a byly i takové teda situace. Dopad na obec musím říct, že byl samozřejmě ekonomický, protože jsme museli snižovat rozpočet obce, tak jak všechny ostatní obce, takže jsme se snažili zajistit základní chod obce a samozřejmě spolku, které nás třeba žádali o finanční výpomoc na ty své dotační programy, takže tam jsme bohužel museli něco i omezit, ale na ten základní provoz jsme jim ty finanční prostředky nechali. Jinak si myslím, že některé taky investiční nebo spíš opravy jsme museli omezit nebo případně odložit, takže dopad to určitě mělo. Co ti COVID dal a naopak vzal? Co, co mě dal, tak určitě mě potěšilo to, že ta ochota těch lidí, ta vstřícnost, pomoc i druhým, mě teda opravdu velmi překvapila, že v takové situaci nehleděli jenom na sebe, ale byli ochotní pomoci ostatním. Takže to určitě je velmi pozitivní a je asi každého to potěší a nejenom teda překvapí. Takže toto určitě, že jsme schopni se semknout, když je nějaký problém a prostě jít tomu. Čelem, jak se říká, co je tady negativní? Já bych negativní jenom viděl v tom, že jsme třeba omezení v některých aktivitách a hlavně protože jsme, já bych řekl, takovým centrem toho kulturního dění, který na tom podluží, takže jsme museli spoustu folklorních, hlavně těch folklorních akcí odložit. Říkám záměrně odložit, protože pořádám i některé koncerty, takže jsme je úplně nezrušili, ale odložili v podstatě na další rok, který doufáme, ta 21. bude lepší než letošní. Jako každá obec, tak i vstupují do nového roku s plány na investiční akce jaké to jsou? Chceme pokračovat v těch investičních akcích, podali jsme spoustu žádostí o dotační tituly, takže pokud by jsme v nich byli úspěšní, tak v první řadě už po několikáté dáváme Žádosti o výstavbu nové hasičské zbrojnice, dáváme žádosti na rekonstrukci budovy staré školy, která je v centru obce, na opravy komunikací do základní školy, na úpravu sportoviště, takže určitě jsou to poměrně velké investiční akce, takže uvidíme, jak tam obstojíme. No a samozřejmě mimo to takové ty drobné úpravy. Chodníků, či případně na základě podnětu občanů budeme přidávat někde nějaké přechody. Pokud nám to schválí z bezpečnostních důvodů dopravní policie, tak chceme i v těch drobných úpravách pokračovat a jednu rozjednanou akci z roku 2020 vlastně bude pokračovat v roce 2021 hned z kraje roku, to je e, nový chodník na ulici Týnecká. Cesta směrem na hrušky, e, spoustu lidí nás upozorňuje na třeba špatné místní komunikace, to, tato vozovka není místní komunikace, je, je státní nebo lépe řečeno i moravský kraj spravuje, e, takže e, tam je to otázka na Jihomoravský kraj, kde počítá s touto investicí a pokud jsem na Jihomoravském kraji seděl, tak se s ní počítalo, je podán projekt na stavební úřad, takže pokud bude proběhne ten kolotoč z těch schvalovacích věcí, tak by to mělo být nachystané projekčně s povolením a pak už je to otázka investice na Humoravský kraj a samozřejmě my určitě budeme se ptát taky, jestli je to zařazené v tom plánu investic nebo není. Při změně zákona o odpadech musela většina obcí přistoupit k nepopulárnímu kroku a zdražit svoz odpadu. Jak to bude ve Tvronicích? tak bohužel musíme i přistoupit k tomu, že tak, jak se nám zdražují náklady nejenom jako energetické, tak i náklady na provoz, tak se to dotkne i nás jako občanů. Jednu věc asi registrují všichni občané, vyšel nový zákon o odpadech, bude jiná skladba a více se separovat odpady, takže to nám přináší další Náklady pro obec, takže tam jsme přistoupili k úpravám těch poplatků, takže jsou to sice nepopulární věci, ale ty nůžky se nám mezi těmi náklady a výnosy rozevírají, takže bohužel na to musíme nějakým způsobem reagovat a, a budeme se snažit občany samozřejmě i přesvědčovat k tomu, aby některé věci lépe ukládali, lépe vytřídili a hospodárněji se starali i o ten svůj majetek a dívali se víc kolem sebe, protože máme bohužel i černé skládky v katastrofce, takže nejsme z toho vůbec nadšení, i byť pořádáme různé úklidové akce, ale pořád to kolem nás je. Pak nás samozřejmě trápí i takovéto drobné vandalství v amfiteátru na, na dětském hřišti prostě že pořád se nám tam objevují některé věci od roztrhaného pletiva odnesených věcí takže to jsou takové drobné sice drobné věci ale samozřejmě to přináší ten finanční dopad i, i do těch rozpočtů Jaké novinky čekají na občany v roce 2021? Sbíráme nějaké poznatky, pokud nám občané něco řeknou, protože zájem chodí na zastupitelstvo není poměrně velký, takže dost se to přesouvá na ty sociální sítě. Využíváme asi standardně, bych řekl, že možná jsme byli poměrně mezi těmi obcemi, mezi prvními, kteří jsme začali využívat tu sociální síť Facebook. Facebook Chceme v příštím roce změnit i webové stránky, aby byly přístupnější, bylo tam těch informací víc a jednodušší, doufejme, teda ten, to vyhledávání. Takže i po této stránce, kdo využívá ten dálkový přístup, nějaké organizační změny jsme započali v letošním roce, že třeba jsme posílili poštu partner o novou kolegyni, takže se snažíme mít zajištěný ten chod i v těch. Věcech, pokud se náhodou stane třeba nějaká nemoc, dovolená to je asi automaticky, ale i ta nemoc, takže se snažíme. A my pomáháme i ostatním obcím tady v této spolupráci, takže kolegyně pomáhá i v sousední obci v Ruškách, takže se snažíme vycházet vstříc, pokud jsou požadavky třeba i z jiných obcí, takže máme tady kvalitní kolegyni, která je k tomu nápomocná. Takže já doufám, my i v době v podstatě té takzvaně covidové jsme nepřerušili ani fungování obecního úřadu, kdy některé třeba státní organizace zavíraly, tak my jsme pořád měli otevřeno, takže jsme snažili, snažili jsme se pomáhat co nejvíce těm občanům. Já doufám, že si toho tak teda všimli, že protože opravdu to nebylo pravidlem, a všichni naši zaměstnanci se podíleli na tom a my jsme v podstatě fungovali bez přestání a naštěstí se nám zatím teda vyhýbá to onemocnění, takže jsme nemuseli třeba úplně uzavřít třeba obecní úřad, takže doufujeme, že to takto bude pokračovat i dál. Jaké jsou tvoje osobní předsevzetí do nového roku? Osobně přece teď <laughs> určitě, abych měl víc, víc optimismu. Protože jsem trošku víc takový v tomto konzervativní a pesimistický, takže určitě víc toho pesimismu, úsměvu, jak mě říkají, že se málo usmívám, ale tak jako klasický, aby věci, které chceme udělat v obci pro, pro nás všechny, tak aby se nám podařilo je nějakým způsobem pokračovat tady v tomto a, a mě osobně a i všem samozřejmě občanům bych přál vlastně hodně zdraví a štěstí že jo, v dalším roce. Jelikož v této době se nemůžeme potkat na svých známých akcích Mikulářské a Silvestrovském večeru, tak si dovoluji z této pozice vám popřát hodně zdraví a štěstí do nastávajícího roku 2021, ať se opět potkáváme s úsměvem na tváři.